Tvrdě pracuješ, dostal ses na mentální úroveň, o které si dřív ani netušil, že existuje. Ale výsledky? Pořád nikde. Pochybnosti se objevují čím dál častěji. To, kolik úsilí vynakládáš, neodpovídá tomu, co za to dostáváš. Napadlo tě, že to možná nemá smysl? Že je to celé možná jen začarovaný kruh? Ale co když ne? Co když si právě teď v nejtěžší fázi celé cesty, v té, kterou většina nikdy nezvládne? Žádný odpočinek, žádná odměna, jen tvrdá nekonečná práce. Ta magická hranice, za kterou je všechno jednodušší a úspěch začne přicházet, je vždy tam, kde se většina lidí vzdá. Odpor sílí, protože okolí cítí, že jsi blízko. A bojí se jediné věci, že neselžeš stejně jako oni. Který moment v tvém životě byl ten nejtěžší? Tvrdě pracuješ, dostal ses na mentální úroveň, o které si dřív ani netušil, že existuje. Ale výsledky? Pořád nikde. Pochybnosti se objevují čím dál častěji. To, kolik úsilí vynakládáš, neodpovídá tomu, co za to dostáváš. Napadlo tě, že to možná nemá smysl? Že je to celé možná jen začarovaný kruh? Ale co když ne? Co když si právě teď v nejtěžší fázi celé cesty, v té, kterou většina nikdy nezvládne? Žádný odpočinek, žádná odměna, jen tvrdá nekonečná práce. Ta magická hranice, za kterou je všechno jednodušší a úspěch začne přicházet, je vždy tam, kde se většina lidí vzdá. Odpor sílí, protože okolí cítí, že jsi blízko. A bojí se jediné věci, že neselžeš stejně jako oni. Který moment v tvém životě byl ten nejtěžší?